nějaký akce, až do tým zadu, protože to je zhodně obrázky. Je tak, když to ukážu Marku. Nemáte, až když máte fakt, to jsem se už tak ti díky na skvěle. Tak jsem se prozvonil panu svou autoru, která je a nemá. Je na firmu, no? Ale to má firmy. Tak už nás je to prostě, aby se to prostě bude konzumovat. Jo. Thank you.